Tak a jsem zpátky u druhého partu toho videa. Jak to, že vypadá Redstone? Jak to, že vypadá tady Redstone? Jsem nějak Google. To tam vrátím znovu do té bedny. Špatné je, a to je věc, kvůli které třeba uvažuju, že bych přestavil Technic Pack a udělal si vlastní vojček modu, je, že sice je tu mod Additional Pipes, akorát, že to přidává prakticky jen teleportační trubku a ostatní trubky, které bych potřeboval, to vůbec nepřidává. Takže s tím si budu muset nějak pohrát, třeba kvůli tady tomu třídícímu systému bych potřeboval takovou trubku, která to tady zadrží a vypustí to až ve steku, tuž by ten stek rovnou se potom vyjel a nedělo by, nevytahovalo by to z té bedny po jednom, ale po celém steku. Enderbednu už můžu vidět, no vidíte, že to tady pořád je, když bych to zničil, tak by to tam bylo znovu. Když se budeme podívat nahoru, tak tam to taky je. Vidíte, tady je ta bedna, vidíte, že to je všechno, je to tam, prostě je to Dropbox bedna. Můžeme se kouknout, jak se to tady zpracovává. Snad ten Redstone to nějak vypadá, jak jsem to vidíte, hele, tam je železo, jak to je proudí. Vidíte to? Spoustu železa. Tady se to zpracovává. Tady se to posílá do maserátoru. Teda tady se to posílá do maserátoru. Ten to tady vydá. Takže upgradeovaný ten maserátor dostal buff. Tady jsou sice i trošku nerf, protože už tady nemá 10 000 otáček. Jenom tolik a zase to má tady ty dvě, takže to tady vypumpovává. Tady se to rozstřídí, to projede a vzajde to tady do pece. A z tý to vyjede, tady se to rozstřídí. Kdybych měl netherudy, tak ty by jeli tam se znovu zpracovat a tady jedou, víte, spoustu železa. To je spoustu, strašně moc toho tady. Tady je to nastavené, že netherudy jedou tam. A ty, co chci vypálit, tady ty věci jdou sem. A všechno ostatní jde tudy. Tamhle to zajde do trubky a vyjede to tam dole. Tady jsou ještě tak extraktor a kompresor pro ty ostatní věci, co bych potřeboval již tak. Je to dobrý, fakt jakože jo. To, co třeba nemám rozstříjený, ještě všechno, jak jsem to ukázal, tak mi skončí tady v té bedně. Všechno ostatní je tady v těch bednách. Špatná tady v tom systému je, že se to nějak nesetřiďuje, tak na to vždycky musím kliknout, strašně jsou to, ode mě chce, abych kliknul, jo. Katastrofa, fakt. A jinak je to v pohodě, jinak pokud vás zajímá, kde jsem vzal materiál na tady to vylepšení, tak jak jsem to tady všechno stavěl a to, a ještě jak jsem spal, protože tu ukážu, ne, tady mám na spaní, že to jakoby simuluje ten svět. Teď mě to dalo do toho. Simuluje to ten svět. Mezi tím, takže se to jakoby zrychlilo a všechny ty věci se tam schromáždily a tu už jsem měl potom spoustu diamantů, ty jsem měnil za Dark Matter a Red Matter. Ještě asi 10 Red Matterů mám někde v bedně. A tak jsem vzal na ten materiál. Teď to simuluje rychlostí jenom okolo 6. Když natáčím a to, tak je to okolo 8. A když jsem jednou čerstvě zapnul komp a jenom to jsem spustil, tak to bylo okolo 10, to záleží asi na rychlosti vašeho kompu. Takže pokud to máte pomalý, tak se to moc nevyplatí, no. Teď se můžu probudit uprostřed noci, víte. Můžu spát i právě že ráno klidně, ráno až do noci, takže je to dobrý, no. Akorát to trošku zdržuje teda, to musím říct, že to trošku zdržuje. Je to navíc pomalu na nějakých těch 5 nebo kolik, protože mi nějaký někdo mi napsal na Steamu. Tak proto. Už to docela trvá. Tady se na tom dá krásně ukázat, že ta helma mi skutečně život dobíjí. Teda jídlo, protože víte, že má to dobíjí, ale tady to tady nechá, protože stačí tady to, protože tady na tom se dobíjí zdraví. Víte, že mám takhle jen tolik jídla mám a teď stanu a šup, doplnilo se to. Kam, že tady mám nějak hodně pavouků.
Asi to je budu nějak pomalu. Já bych si mohl dát ty torče před okno. A proti takovýmhle ošklivým stvůrám si půjdu udělat ještě jednu věc. Právě si chci vycraftit, je to toto. Ring of Ignition. Myslím, že by to neměl být takový problém, mám, no tak nemám jeho 10, mám to tady 3. A ještě budu potřebovat nějaký věci. Mobius Fuel to je, že jo, jo. Tohle. To je o dost víc, než potřebuju. Tak, ještě potřebuju železo. Železo a flinty. Železo mám tady. Možná i... No, tady ne. Nebo ne? Jo, mám tady jaký. Flinty by měly být různý. Tady jsou. Tak, teď by se mi to tady v tom crafting table rovnou mělo ukázat. Takže tu spousta věcí to ukazuje všechno, co můžu rovnou vycraftit. Z těch věcí, co mám při sobě, já myslím, že tady toto asi neukáže. Takže potřebuju... Co se dělá tohle? Ještě potřebuji lávu, aha. Proto. Můžu to takhle, že tímhle tím se to tam nadávkuje. A i když už to můžu vytvořit. Tada! A nemusím, můžu přeskočit několik fází kraftění. Což je skvělé. A vzhledem k tomu, že jsem línej chodit nějakých těch pár boků tam k té různé bedně, tak si to dám takhle, co mi to uklidí. A teď máme náš super prsten. Tady ten prsten je poměrně luxusní. Čeká, teď musím přijít, jak se na to, jak se používá. Jo, tak jsem přišel na to, jak se používá jeho jedna část. Ještě se kouknu na nastavení. Teď by to mělo zapálit podlahu. Ano. A dává mi to taky odolnost proti ohni. Tady ten prsten. A sakra. Sakra. Já jsem nepočítal. Já jsem si měl udělat i ten vrdní prsten. Ten dělá prakticky to samé, akorát že s ohni, s vodou. No uf, tak dobrý. Víte co, půjdeme to testovat kousek dál od našeho domečku, ano. To bysme mohli. A to třeba sem. Mělo by to fungovat i tak, že by to mělo střílet. Akorát, že to moc nestřílí. Tady to nějak moc nefunguje. Ale funguje toto. Nebo ne? Že to má taky takový prakticky obranný mod, že okolo mě začne vše hořet. Takže pokud takhle budu procházet... To je pán temnoty, to je... Tady to je pán... Haha, pán pekel! Jahaha! Všechno okolo mě začíná hořet. I tady to výborné proti mobům. To oni taky začnou hořet, během chvíli schoří. Ahaha, pán pekel. Mám ohromnou moc. To nemáte vy. V džungli to skutečně způsobuje velkou baseku tohle. Velkou.
Takhle se jenom procházíte a... Jo, to všechno hoří. Co to, ty? Taková džungle nějaká. Ona hoří, je. Já za to nemůžu. Já bych přece nic takového neudělal. Co to, ty? Všechno hoří. Všechno hoří, všechno hoří, hoří víc. Chci někde pásnout točku. Všechno hoří. Ani nevidím, jak hoří všechno. Oheň je všude. Prásk. Umři všechno, schoř všechno. To vypneme na chvíli. Podíváme se na tu zkázu, co jsme způsobili. No nádhera. Krása. Velká část džungle. Takže ten plamen je docela rozšířený. Asi docela rozšířil po té džungli. Poměrně slušná část jí schořela. Krás. Ještě zkusíme tohle. Prásk, dobře. Hahaha, pán pekel. Pán pekel jsem. Hahaha, ty krám. No není to luxusní a samozřejmě nabíjením to snižuje ten efekt. Tak to by to mělo zapovat jen jeden bomb, nebo se to funguje. Tohle je pán pekel. Kde pak, na mě si nikdo nepřijde. Ne, na pána pekel. Hoř, prase! Hoř, krutou smrtí! Proměň se v něco, co schořelo taky. Nádhera. No, není to nádhera. Není to něco, co jste vždy chtěli. Všechno hoří kromě vody. Nádhera. Jdeme v té mapě, jak to hoří. Tady něco nehoří, to napravíme hned. Opravdu i pán pekel. Ještě to zkombinujeme tady s tím amuletem. Tak vytvoříme skutečné peklo. Peklo tady vytvoříme na zemi. Všude peklo, oheň, zničte se. Znič. Schoř. Krutou smrtí. Pávové jezero tady uděláme. No není to nádhera. Není tohle to nádhera. Přiznejte si to. A tohle jsem vždycky chtěl udělat. Vesničané proti mě nemají žádnou šanci. To oni jsou ve vývoji. Nikde v raném středověku. V raném starověku maximálně. Když to já. Mám nějaké věci z doby Rudolfa II. Nějaké z 21. století, nějaké z 22. protože si nepamatuju, že by v našem století byl kvantový oblek. Mám neomezenou moc. Neomezenou moc. A tady ten moje nějak moc nefunguje. Taky by to mělo střílet. Už taky nefunguje.
jsme způsobili malou, možná trošku velkou přírodní katastrofu. Kdyby to chtělo nějakou smutnou hudbu. Ale proč? To není smutné. Je to veselé. Takže odolnost proti lávě mi dává možná... Nevím, jestli tady ten prsten, určitě ten amulet. Trošku jsme způsobili světovou katastrofu, no. Ale komu to vadí? Já jsem pán světa. Já a nikdo jiný. Už by, hele, teď by se mu spawnu nějaký mobové. Zkoušíme to na nich. Po na zvířatech, jestli to je něco, jo. Tady to nefunguje. Tohle to ovšem má. Proto snížím ten efekt, abych nezapal svůj barák. Tak jako jsem zapal tu džungli. Co obyvatelé, bojte se mě, bojte se mě. Bojte se mě, hahaha. Bojte se mě. Přišel jsem vás ničit. Hahaha, bojíte se, co? Bojíte se? Bojíte se? Ano? Ne? Hahaha. Nemáte proti mě šanci, pojďte bojovat, co? Škoda, že tu nemáte železného golema. S ním bych si rád dal souboj. Úrodu složíme. Učíme všechno. Všechno zničíme. A mysleli si, že mi můžou odporovat. A tak ho dopadli. Tak dopadnou všichni, kdo si myslí, že můžou odporovat Gotovimu. Třeba tento pavouk. Ha, mám souhlasil. Což v kombinaci s tímto nemá šanci. Si myslíš, co? Nemůžeš odporovat mocnému Gotovimu. Nikdo nemůže. Nádhera. Ale Enderman zase řádil. Nádhera. Přežil to nikdo? Nemyslím si. Aby nebylo toho málo, že jsem... Abyste neřekli, že jsem tu vesnici srovnal se zemí málo. Je pak, nikdo nemůže odporovat Gotovimu. Nikdo! A ten skeleton si myslí, že může. Ty si myslíš, že mi můžeš odporovat? Můžeš odporovat mé síle? Myslel si to. Ale ne, já jdu. Kde pak? Nikdo nemůže odolat mé síle. Equivalent exchange je sakra silný mu. Jsou ty věci hodně drahé, ale sakra silné. Tu vesnici se naprosto srovnal se zemí. Její obyvatel brutálně vyvraždil. Myslím, že se můžu být pyšný. To vypadá trošku ošklivě, ale to mě co nezajímá. Proč? Pojď jsem zpátky, bičis.
Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud jste rádi, že jsem zpátky, můžete dát like taky. A já jsem byl Gotvi a čau.